Polygon je nástroj, díky kterému lze využít mnoha funkcí. Teď vám ukážu, jak vytvořit polygon. Přímo v mapě je menu s nástroji, vyberu polygon a přímo do mapy začnu kreslit oblast, kde chci polygon vytvořit. Při kreslení polygonu mohu zoomovat, přesouvat se na mapě, nebo si zobrazit další digitální modely pro lepší orientaci v terénu. Na jedné vrstvě vytvářím polygonem dno. Pokud chci využít více vrstev pro výpočty, jde pouze o oblast. Doubleclickem dokončím tvorbu polygonu. V menu hlavního panelu v záložce Geomy a situace se mi do složky polygony můj polygon uložil. Tam mu můžu změnit název, smazat ho, nebo třeba vyexportovat do požadovaného formátu. V pravém panelu pak vidím podrobné informace o vytvořeném polygonu a mohu využít funkce výpočtu objemu a rozdílové mapy. Tyto funkce jsou popsané ve videu pro funkce. Polygon můžu editovat pomocí klávesy Alt a také vytvářet nové lomové body. Lomové body obsahují x, y, z každého zakliknutého bodu na terén a vidím je v pravém panelu. Nástroj bod můžu použít pro zjištění polohy a výšky v terénu na dané vrstvě. Všechny informace mám k dispozici v pravém panelu. Každý bod, ale i polygon a linie získávají barvu podle vrstvy, na které daný geom vytvářím. Pokud mám více aktivních vrstev, v informacích v pravém panelu si mohu vygenerovat výšky bodů na těchto aktivních vrstvách. Pomocí klávesy Alt mohu bod přemístit. V menu hlavního panelu v záložce Geomy a situace se vytvořené body ukládají do složky Body. Tam můžu změnit názvy, mazat nebo třeba vyexportovat body do požadovaného formátu. Pomocí nástroje linie můžu vytvářet linie a měřit tak vzdálenosti a generovat profily terénu. Linie lze editovat, jako všechny geomy, pomocí klávesy Alt. V menu hlavního panelu v záložce Geomy a situace se vytvořené linie ukládají do složky Linie. Tam můžu měnit názvy, mazat nebo třeba vyexportovat linie do požadovaného formátu. AVAC má užitečné zkratky. Například pomocí klávesy Shift a výběrem myši se rychle přesunu na požadovanou oblast zájmu.
Pro výběr geomů v mapě přidržím klávesu Shift a klikáním na různé geomy je takto vyberu. Pro výběr geomů v levém panelu použiji klávesu Ctrl a naklikám ty, které potřebuji. Pro hromadný výběr v mapě použiji klávesu Ctrl a tah myší. Editace polygonu nebo linie lze přímo při jeho vytváření pomocí klávesy Backspace, tím umažu poslední zakliknutý bod. Doubleclickem dokončím tvorbu geomů a pomocí klávesy Alt můžu editovat lomový bod nebo přidat nový lomový bod. Každý geom má přiřazenou barvu podle toho, na jaké vrstvě byl vytvořený. V tomto případě oranžová na vrstvě 61 a zelená na vrstvě 62.